bylo 14. Pracovní skupina pro strategický plán města pověření. Toto nám předkládají zastupitelé Božárazin, paní Kateřina Násilová, paní Kateřina a Ilona Ptáčková. Já bych, vždycky se to všichni čerpí, já bych proto k tomu sdělal, že na poslední radě se s tím rada zabývala a vlastně tady starosta už to na kousek ještě předtím, než odešel, že rada považuje tady tu skupinu 20 nebo kolik, když jsme dali to máme spočítanou za málo operativní, leč jako důležitou a užitečnou. Jestli mohu, tak to řekněte za mě. Jako zástupce teda předkladatelů tohoto návrhu, my jsme vycházeli z toho, že jsme samozřejmě rádi, že to zastupitelstvo rozhodlo strategický plán začít zpracovávat. Jsme rádi, že nakonec došlo i k tomu, že byla veřejně nabídka občanů. Jsme velmi rádi, že se našlo dost aktivních občanů z řad veřejnosti, kteří se přihlásili a jakási skupina vznikla. Už méně nás těší to, že nebyli zařazeni všichni, kteří ten zájem nevěděli. To teďka pominu. Nicméně právě proto, že vlastně vznikla nejdřív jedna část, potom prostě se přihlásil další, ta skupina jakoby některých osvědy jako naboknala, ale ještě teda poměrně nejčetná, tak se domníváme, že je potřeba, aby pracovala s nějakým mandátem, aby měla nějaký rámec pro svou činnost. A protože strategický plán je dokument, který má schvalovat výsledku zastupitelstvo, jsme přesvědčeni o tom, že zastupitelstvo na svých zasedáních má mít přehled o jednotlivých postupních krocích zpracování strategického plánu. Doposud jsme ty informace neměli, přestože to zadání bylo zpracovateli předáno tuším v únoru nebo začátkem března letošního roku. Byl zpracován jakýsi koncept, který se od května, kdy vznikl do dnešního dne, neposunul nějak zásadním způsobem. A proto se domníváme, že to navržené pověření, které je takové poměrně takové početné a obsáhlé, které jsme vám teda předložili ke schválení, je potřeba. Domníváme se, že skutečně pracovní skupina má podléhat zastupitelstvu, má být zastupitelstvem kontrolována a má mít jednoho vedoucího. Že, tak já chápu, že rada chtěla nějakým způsobem se k té záležitosti také postavit, ale domnívám se, že není potřeba pětičlenný řídící orgán, který bude řídit 20 lidí. Když se teda tam nějakým způsobem to dobude. Myslím si, že efektivnější je skutečně jedna osoba, která bude koordinovat třeba dvě, tři dílčí skupiny, které vychází z těch nanominovaných nebo přihlášených lidí, protože každý z těch, kteří se přihlásili, je tím způsobem třeba specialista v nějakém oboru. Neříkám, že obsáhne se všechno, ale že se ty lidi takhle jako poskládají a každý bude mít potom třeba svého vedoucího. Ty tři budou podléhat tomu jednomu. Protože zkušenost je taková, bohužel jsme si to vyzkoušeli, až jsme nemysleli, že to tak bude, na pracovní skupině ke kulturáku, kde vlastně jsme vstoupili do toho s takovým konečením, že teda nějakým způsobem přispějeme svými znalostmi, zkušenostmi do nějaké diskuse. A vlastně nakonec jsme neměli vůbec žádný vliv, protože jsme byli v menšině, do stanovování termínu sjednání té skupiny. V podstatě jsme se vlastně podřizovali a já si nemyslím, že je tohleto podstatou vzniku takovéhohle významného dokumentu, který má ve městě platit třeba 10 let podle toho, jak se ten horizont nastaví. A myslím si, že to má být příklad, tak třeba bych řekla, vzorné komunitní práce, kdy se zapojují občané, zastupitelé a najde se jakýsi konsenzus, kdy
opustíme jakési politické sváry, proto si nemyslím, že řídící skupina na politické paritě je vhodné řídící uskupení. A má to vzniknout svým způsobem od spoda, kdy se udělají analytické části, z těch se udělají nějaké závěry a potom nastoupí ty vize. Proto je odstupňováno i tohleto nějaké pověření, úkoly, které se mají stanovit, že se má stanovit časový rámec té práce, jednací řád, jakým způsobem se bude skupina scházet, jak se bude vyhodnocovat, jaké budou výstupy směrem k zastupitelstvu. A myslím si, že tak, jak jsme to tady nahli, samozřejmě je tu návrh, takže otevíráme to diskusi, je to účinné. A byli bychom rádi, kdyby ta pracovní skupina nebyla podřízená pouze radě. Proto se domníváme, že jeden koordinátor, který vzejde z těch lidí, kteří se mají zájem v té pracovní skupině pracovat, je jedno, kdo to bude. A tak. A ještě jenom bych doplnila, proč jsou tam ty tečky, protože jsem neopisovala teda usnesení rady, to druhé, které tam má vyjmenováno všechny ty lidi, kteří se přihlásili, protože bych byla ráda, aby tam byli všichni, kteří projevili zájem té pracovní skupině pracovat. A víme o třech lidech, kteří byli jeden odmítnut, dva na jejich žádost nebylo vůbec reflektováno. Takže bych byla ráda, abychom nebránili aktivitě občanů a umožnili práci všem, kteří mají zájem. Je jedno, jestli jsou občané Lipčic, nebo jestli jsou to lidé, kteří tady mají nějaké podnikatelské aktivity, projekční práce, projevili zájem, mají o Lipčice zájem. A které se mohou změnit ta jména, takže zamítnut byl pan architekt Hofmann, který chtěl se podílet na práci v pracovní skupině, kde si myslím, že se svými projekčními znalostmi by byl platným členem. Potom nebylo reagováno na žádost pana Martina Šimona, ten se žádal o činnost nebo o zařazení do pracovní skupiny dokonce dvakrát, ani jednou nebylo odpověď. Jednou pan Krostáva pozval na skupku, ale do pracovní skupiny zařazen nebyl. A třetí, co jsme se dozvěděli, je pan Petr Česák. Takže bych ráda ještě se i zeptala, proč z jakého důvodu byl zamítnut pan Martíkej Topman a proč nebyl reagováno na ty další papány. Pan Česák, když jsem nikdy neviděl žádný materiál, tak se vyšel na ten ztrátě toho, protože jsme nikdy neviděl pana Česáka, že by byl někde psaný poslán. My jsme dostali nějaké maily, na poradelně se to shromažďuje a tam jsou prostě ty údaje a pana Česáka se tím prostě nikdy neviděl. Další byl teda jakýsi Martin Eš, který neustále nebo Martin Eš, vystupuje jako anonym. Starosta ho pozval, aby teda řekl svou adresu, kde je, jestli je občan nebo tady má nemovitost. Na tu zkoušku nepřišel, ale veškeré korespondence je anonimní. Ne, tam to druhé přihlášení bylo vypracené. Takže už není anonimní. Můj tam není adresa, tak je to bohužel. Tam starosta jméno zná, znají ho všichni členové rady a chápu, že když se jim podepíše Martin Eš, že to je podivné, to s vámi souhlasím. Nicméně z té zkoušky se omluvil, to víme. A omluvil se slušně, protože zase termín nebyl domluven jako koordinačně, ale byl předložen a prostě pokud někdo je, tak nemůže prostě naběhnout rychle. A v té době žádnou vaši zkušku nepožádal, pokud teda můžu mít zastavit? Přihlásil se do pracovní skupiny po druhé. Poté, co zjistil, no, že pořád, nebyl... pořád se objevuje jmének jako anonym, poutavní adresa. My jsme tady pro občany Lipčic, ale občané Lipčic s námi komunikují svým jménem a svou adresou. Máme také trvalé hlášenou evidenci nebo něco, takže prostě se neustále bylo jako anonym. Další Patrik Hofmann, tak si myslím, že rada postupovala podle usnesení zastupitelstva, kde to bylo teda, že tam jsou občané, tím se myslí občané Lipčic, ne občané České republiky, že jo. Tam veřejnost. Takže to jsou občané Lipčic, pak jsou to prostě organizace, taky si myslí občané organizace z Lipčic, okolo třeba Lipčice, nemyslel se, jsou to právo třeba, že jo. Ne, takže podle toho píče prostě nebyl zařazen, protože to není
ani místní podnikatel, ani občan, ani nemá jenom dost, takže něco takového tam bylo, tady bylo taky ten odpis, tak bylo usvětlení zastupitelstva z něho občané spolky podnikatel. Pokud je někde to jako, já teda posuzuju podle stavebního zákona, je někde změněná veřejnost, tak veřejnost ukazuje svůj oprávněný zájem. Pakliže sami víte, že pan Dobrý Hochman tady svůj oprávněný zájem má ve šloubárně, spravuje tam prostě ateliér, takže sice není občanem Lipčic, ale je Ne, to jsem nám dávala jako příklad, jo, ale takže výklad slova veřejnost, uznávám, může být jako jednostranný, ale protože v tomto případě je diskriminační. Já jsem měl chtěl říct, že rada nepravila žádnou selekci, že by si vybírala, kdo je a kdo jo. Prostě probíhalo to podle toho, prostě se není zastupitel. Jsem rád, že tady bylo řečeno, že Patrik Hochman má zájem o to být v té pracovní skupině, protože je zainteresovaný ve spousta projektů tady v Lipčicích. To znamená, nechci tam naznačovat, že je tam nějaký střed zájmu, ale třeba se jedná o náplavku, kterou tady řešíme. Určitě bude se objeví v strategickém plánu. A pan Patrik Hochman je autorem projektu, bude se nadále pracovat na nějakým rozšíření práv a na tímhle. Takže si zrovna myslím, že zrovna tahle osoba, jestli by řekla, je zainteresovaná. Jo, to jako nepopírám, ale stejnou logiku uvažování byste mohl posuzovat pana inženýra Kostýka, jako ředitele šroubárny, který má oprávněný zájem prodat pozemek. Jo, to bychom si už jako slovíčka řekli, ale v podstatě každého byste mohl prolustrovat a říct. Tady pan otázka, jako chceme náplavku, nechceme náplavku, ale pořád se vyhýbáme otázce, ať rozhodneme, jestli chceme nebo nechceme náplavku, jestli v našich silách ji vybudovat v rámci strategického plánu. Přece to je tak významná akce, která by v tom strategickém plánu se o ní měla rozhodnout. To znamená, že by tady jsme nějaké kroky přijali přípravné, které nejsou nic proti ničemu, a pak to další krok by třeba taky měl určit ten strategický plán. Jestli můžeme, tak já bychom se tady teda odpoutal od té diskuze, řekněme, obsazení, akceptování, akceptování těch tří členů. Určitě by třeba si k tomu vrátit, prověřit, jestli došlo, nedošlo, znova zauvažovat o tom, jestli se mají stát součástí té skupiny. Ale myslím, že tento okamžik už tady máme smysl řešit, protože bychom se nikam daleko jako by nedostali. Co se týče řízení teda nějakého toho týmu, který by se měl teda zpracovávat ten materiál, tak já si myslím, že jste říkala, že by ten tým, nebo že by ten řídící člověk, on by v podstatě nějakým způsobem apolitický, já se obávám, že omlouvám se, že ten realizační tým, který by byl tady nějakou řídící jednotkou, která to nějaké rada města je pětičlení, tak že by vlastně byl apolitický, protože to potom teda nějakým způsobem nebude fungovat, je třeba z důvodu toho, že opozice tam, jak je to řekl, navrhováno, tam bude mít menšinu a může být kdykoliv přihlasována, tak jako to bylo třeba v té skupině, která se týká kulturního rozvoje. Mimo. Taky to tak nebylo. Tady byl spíš návrh, že není potřeba jakoby, mít další skupinu v rámci ještě kdyby řídit orgán musí být skupina. Tak, tam to bylo to přihlašování v rámci teda kulturního domu. Ale to byl příklad, jakože nebyl vliv tak na stanovování termínu jednání, v podstatě to nebylo diskutováno. Jo? Já si myslím, že kulturní dům byl a jednání kolem kulturního domu bylo z začátku relativně jasně politicky daný. Myslím si, že byly relativně dost čitelné názory těch stran už na samém začátku a pak to teda k něčemu dospělo. Myslím si, že ten projekt bude jiný, že tady skutečně musíme hledat mnohem větší shodu a nějaké pochopení. Jestliže tam už byly nějaký zemřechy prostě, tak věřím tomu, že tady nejsou nějaký, že tady to není stranicky rozdělený, že my bychom to město jako měsíce a my budeme dát jiným způsobem, jako jiným směrem. Myslím si, že takhle to vůbec nebude a že tady by to bude skutečně o mnohem větší shodě napříč politickými stranami, ale nebylo do toho zase politický strany, bylo do toho zase občany, bude teď extrémně důležitý, aby ty občany do toho byly
zatažení, aby skutečně měli tu příležitost teda aktivně se na tom podílet a v rámci nominace třeba v té pracovní skupině, nebo aby i každý ty část a postupy v tom projektu s tou veřejností buď byly diskutovány, nebo byla minimálně rozsáhlá informace. To si myslím, že je důležité. Takže jestli to bude potom jeden člověk, nebo jestli to bude nějaká vytčená skupina, která bude tvořit ten realizační tým, já si myslím, že ten realizační tým je relativně rozumná cesta, kudy jít a ten realizační tým potom může nějakým způsobem koordinovat těch 20-25 lidí, kteří se tam budou nacházet. Myslím si, že ten realizační tým může už v některých případech dopomoct už nějaký shodě, která pak bude následovat v nějakých oblastech dalších projektů. Stejně potom ta realizace toho strategického plánu rozvoje města bude realizována nějakou politickou garniturou, která bude dělat ty konkrétní kroky. Jako neutečeme to, neutečeme i politice tomu tak jako za. Proto tam ale musí být ten konsenzus, proto se domnívám, že i ten řídící orgán, dejme tomu, která se bavíme v té skupině, tak má zejít ze zastupitelstva a ne z rady. Jo? Protože je to, bohužel, mě to mrzí pořád, ale je to zkušenost. Rada nařizuje, rada se neptá, rada nekoordinuje s ostatními členy takovýchto skupin, jestli se termín hodí, jestli se hodí hodina. Je to prostě, protože je tam ta většina, tak bohužel to tak dopadá, že je to nařízeno. Poslední usnesení zase říká 4.11. nebo jak je to datum, se řídící skupina sejde. Ti, kteří nejsou členy rady, se ten termín dozvěděli jako hotovou věc, nikdo se nedotázal, jestli se to hodí, jestli někdo nemá pracovní cestu, nebo dobře, bere se tam na mateřský, ale tak jako může jít rovna na kontrolu s dítětem. Já bych potřeba jako urychlit, jo, aby tohle stojí. Já bych navrhoval následující. Aby jsme paní Macurová. Já se omlouvám, že to dlouho skáčí do řeči, ale přiznám se, že jako někdo, kdo se chtěl zapojit a teda stále chce, bych asi potřeboval mít trošičku jasno. A já ho pořád nemám, přestože se to tu říká. Jednak, jaký je konkrétní zadání, ne teďka k té pracovní skupiny, ale k té strategii jako takové. Nemám jasno, jakou metodou ji plánujete realizovat, protože já jsem z toho, z té výzvy, pochopila, vy jste to teďka zmínila jedním slovem, ale nikdy to tady nezaznělo, že hledáte nějaký komunitní přístup. Znamená, že očekáváte jakousi, nebo že to zadání je, že to chcete realizovat s těmi, kterých se to týká, to znamená nejenom vás, ale i občany, kteří tu žijí. A z toho se ale generuje třeba téma hlasování, je pro mě v tuto chvíli už jako ale nepřijatelná metoda, která se považuje pouze jako za tě nejvyšší hranici toho, kdy se skutečně ty lidi nejsou schopní domluvit. Ten konsenzus je základ té domluvy a já mám pocit, že tohle by bylo potřeba ujasnit, protože pokud to půjde metodou komunitní, a to ještě neznamená, že to jde samozřejmě od spoda, ale ne tak úplně od každého člověka, i tam můžou být nějaký mantinely toho, koho chceme zapojit, toho zadání. A ne ve smyslu, jako koho nechcem, ale definovat nějaký parametry, jestli teďka i třeba odborní, protože je nám jasné, tak se omlouvám komukoliv, koho by se to dotklo, takže někdo přijde s tím, že prostě tím, že já říct, že bazén, tady bazén zrovna je, ale že prostě chci ještě jeden bazén. A my řekneme, no to je hezký, ale prostě to se nedá a on tam bude neustále si jet tu svou písničku, tak si samozřejmě vymezit nějaký pravidla fungování. Ale pokud tohle všechno se bude dělat a pak to přijde na radu a ta rozhodne direktivně, tak teda přiznám se, já jsem při jednání ohledně pohádny u toho ještě nebyla, ale jestli jsem pochopila, tak ta veřejnost, která se vyjádřila nějakým způsobem, stále se nedozvěděla, co se s těma připomínkama na titulárně stalo. Pochopila jsem to dobře. Mm-hmm. Já mám docela výdrž, ale nejsem si jistá, jestli tu výdrž mají všichni, že jenom považuji za nějakou slušnost na začátku říct. Já se teďka odmlouvám, že odbočuji, dostali jsme připomínky, v tuhle chvíli s nimi nepracujeme, přijdou na řadu, víme o nich. Jenom třeba tahle informace si myslím, že pro někteří je důležité. A to souvisí i teda s tím týmem, jestli teda má vzniknout, já tomu říkám tým, jestli bude pracovat, to se pak ukáže. A aby se jasně řeklo, ty názory, které to, co vy tam zpracujete, prostě stále potom bude jenom na, omlouvám se, zvednutí rukou a politickém vlivu. Já vím, že nám je to možná všem jasný, ale myslím si, že pro někoho, kdo tam přijde a pak mu půlku těch plánů a návrhů, co tam zazní, někdo legitimně schodí, tak jenom by to měl vědět dopředu.
Já myslím, že tohle pořád já teda jako neslyším, tohle jasné zadání. A jestli se teda neinspirovat u jiných měst, pochopila jsem, že Přemyslovský Čechy zpracovávali tu část, která je teďka na webovém portálu, pochopila jsem, že tam byla nějaké zadání. A jestli jsem dobře vyčetla některé ty kroky, tak v podstatě i nějaká metodická podpora nebo konzultace by měly být jako na nich, aby třeba oni společně pomohli říct, jestli má význam v takhle malém, velkém území dělat několik těch jakoby stupňů, že tady bude skupina o x lidech, pro mě 20 lidí není zase neupočírovatelných, a jestli pak teda k tomu bude ještě pět dalších, kteří budou řídící skupinou, což je běžné ve strategiích, může být, ale jenom, a pak ještě to přijde zpátky k tomu většímu zastupitelstvu, které skupiny, jestli pracovní skupiny, jestli jsem dobře pochytila ty jména, které tam běžely. A já mám pořád pocit, že tohle jako úplně jasné není a myslím si, že třeba zrovna ty Přemyslovské Čechy by vám třeba v tomhle mohly pomoct, protože si nemyslím, že by jako nebyli neskušení v tomhle tom jako... Máme to trošku lehčí, prosím vás, nechceme zpět. No tady 25 let. Ne, já jsem se právě na metodu, ne, jestli... No, ale já to trošku dám takový čitelnější verzi. Ono to tady fungovalo 25 let bez strategického plánu, většina infrastruktury se vybudovala. Teď teda jsme řekli, že uděláme strategický plán, protože je to konkrétní. A co to je strategický plán? Když jsem si přečetl těch přemyslovců, těch 50 stran, co tam je, za to zaplatili nějaké peníze, naštěstí malé, tak v podstatě čemu to pomůže těch 50 stran? Vůbec ničemu, tam jsou obsány data, které jíme, jsme se mít zvláte. To samé jako se komunitní plán za 750 tisíc, který vůbec nikomu nikomu nepřeustoužil. Vůbec, leží to tady, no špatně bylo to naprostý trofiky, firma dalovité jsou profici. A zatím to k ničemu nebylo. To znamená, že těch 50 stran si myslím, že k ničemu není, to jsou všeobecně známé údaje. A to gro, ten bod 13, nebo jak to tam nazývá, kde jsou teda ty vize a ty projekty, to nám neudělá zpracovatel, to musíme udělat my. To znamená, že tam se udělá prostě seznam 15, 20, 30 projektů na 10 nebo 15 let. A teďka to bude závazné? To nebude závazné, protože každé zastupitelstvo prostě i když nebudou volby, tak vznikne aktuální potřeba udělat něco jiného, tak se to všechno přehodí. To znamená, že ten dokument v procesu se sice vypracuje, ale závazný na 100% nikdy nebude. A jenom chci říct to, že jestli chceme něco udělat, nějaký rozumný seznam projektů, tak ten postup, který tady v tom procesu je uvedený, to akorát zesložičuje cenu. Aby byl to nějaký jednodušší postup, aby se konečně teda udělal seznam projektů, který se do toho zapracuje, aby se s tím mohlo pracovat, třeba v rámci příštího rozpočtu. A teď mě si čas byla otázka na něčemu analytická část. Analýza a všechno tohle je hezké, ale víte co, z toho plánu se udělal monster proces. Kvůli čemu? Aby se mohli tunelovat evropské dotace. Ale pane tajemník, to jsou... Já bych dovolila technickou, pan tajemník je určitě významná osoba na naší radnici, ale tohle to je věcí zastupitelů a občanů a prosím, že vykonavatelní rozhodnutí. A teď už to tady vypadá úplně jako obráceně. Paní Jindřicho, co tam máte rád? Já teda to mě mluví, že pan tajemník nám teď snaží podsouvat nějaké závěry, protože to, co zatím máme v tom konceptu strategického plánu od Přemyslovců, jsou opravdu jenom data, která se sbírala veřejně dostupná, to by jsme dokázali možná všichni. U každé té jednotlivé kapitoly, ale chybí závěr, co vyplývá z těch jejich zjištění, to tam zásadně není. A teprve až tohle to bude stanoveno, tak se dají vytvářet vize. Ne, že my si navymýšlíme, co kdo chceme za projekt. Ano, to potom není udržitelné. Ale teprve, když se to vznikne z těch věcí, které se sbírají, tak potom to má tu váhu a nemusí se to měnit podle toho, kdo bude vyhnán na radnici. To se nám podsouvat. Já se slovo teď sám, protože všichni mluvíte, já jsem tomu neřekl svoje. Navrhuji následující, abyste se pohnuli z místa. V podstatě, když si tady vemu tu druhou tečku, složení pracovní skupiny pro přípravu strategického plánu a tak dále, tak navrhuji následující postup. Jo. Aby skutečně s jednotlivé nervní politice se nikdy nemine. To 20 lidí, nebo souhlasím s tím, aby tam bylo dalších 25 lidí, aby přišel Martin aus Bartošov, že to souhlasím, ať tam přijde klidně pan inženýr, pan ovšem ne nikoli na řídící skupinu, ale na to běžný jednání, on může říkat, co chce. Jo. Nebudeme limitovat nikoho, nebo zamezovat přístupu na takové jednání.
ale mělo by to být na starosti řízení a zpracování výstupů podle posouzení prostě všech hledisek, to znamená ekonomických, hospodářských, politických, to znamená z hlediska průchodnosti takových bodů v zastupitelstvu, tak by to mělo zpracovávat menší počet lidí, neříkám, že jich má být pět nebo tři nebo to, ale při sestavování této skupiny, toho, kdo to bude počívat, se politickému hledisku nevyjmeme. Že jestli chceme, aby jsme to schválili, tak to musíme respektovat. Vy jste jenom nesouhlasíte. Jestli chcete, aby to prošlo, tak to takhle. A proto ještě poslední věc, kterou řeknu, navrhuju, abychom dnes tu skupinu ustanovili. Jestli tři členů nebo pěti členů. Já navrhuji, aby se za základ vzalo to, co bylo v radě a doplnilo se. A tamto ostatní lidi, kteří můžeme navštívit, považujeme za poradní orgán této řídící skupiny. A bude to fungovat. A ty ostatní body bych nechal na té ustanovené, to je to, co tady vy další říkáte, to bych nechal na ustanovení té skupiny, ať si to přijme, když chce, když bude chtít. Prosím, paní Žitko. Já bych chtěla říct ještě takovou celkovou věc. My se tím strategickým plánem v úvozovkách zabýváme už skoro rok a vůbec jsme nikam nepokročili. A já se obávám, že nepokročíme, protože tady jsou dva takové názorové střety. Jeden je takový ten tady rada usnesení, honem rychle jdeme domů, nemůžeme diskutovat. A potom je přístup druhý, to se nám projevuje i vlastně na té náplatce nebo na jednotlivých projektech. Prostě o věcech jednat, věci diskutovat, hledat konsenzus a v případě komunitního plánu určitě zapojovat veřejnost. A já se domnívám, že tady tyhle ty dva rozdílné přístupy se nám bohužel zatím nepřiblížily. Komunitní, ne komunitní plán, ale strategický plán mohl být toho důkazem. Komunitní plán tak, jak byl tehda zpracován, to opravdu bylo slohové cvičení, tomu se nechci vyjadřovat, to je spousta let zpátky, bez jakýchkoliv dopadů a nějakých konkrétních zjištění, hlavně ta část dotazníková, ale tady v téhle té části opravdu můžeme zapojit veřejnost a čerpat jejich námětů. A ne ale to nikdo neříká, že ne, paníž, dokud to opakujete. Všichni to říkáme. Já mám právo se vyjádřit jako každý jiný zastupitel a opravdu tady v tomto směru se naše názory nezbližují a to, co prostě je komunitní pojetí, tak to je něco jiného, než si myslí vaše skupina. A zřejmě to budeme muset asi pojímat jako fakt a prostě nadále s tím teda pracovat dál. Zatím se to za ten celý rok to pojetí moc nepřiblížilo. Já ještě jak to teda zmiňoval řídící skupinou, to, co tady je uvedeno, že zastupitelstvo města pracovní skupině ukládá zvolit ze svých řad koordinátora. Koordinátor, když teda to přeneseně pojmu, nemusí být teda jedna osoba, ale můžou se dohodnout v rámci teda toho, že se ty lidi potkají, jo, ještě ani se nesešli, že jo. Abych ale nechala tý skupině, no co udělá. No to právě, tak proto nemusíme teda vycházet z toho usnesení rady, můžeme to teda schválit tím, že teda ta skupina sejde, lidi se poznají, protože někteří tam prostě spolu na žádném jako jednání nebyli, nebyli spolu v hospodě na pivu, neznají se, prostě proberou nějaký své názory na takovýhle materiál a vzejde z toho nějaký rezime. Jestli teda se domnívají, že ta skupina může být řízena jednou osobou, nebo jestli budou tři a dohodnou se tam. Proč to máme nařizovat my toho, že to bude složit? My jsme zodpovědní za tu výslednou podobu, kterou my budeme schvalovat, to je zákon o obcích. Jo? Ale budeme získávat prostě pracovní výstupy, se kterými budeme zapojováni. Já jsem se chtěla připojit panu Urbánkovi, protože mě to taky se mi to líbí, že jo, samozřejmě, ale já mám takový dojem, že když tam stojí 10-25 lidí, kdo to bude řídit, nebude tam jasná strojnice, tak to bude prostě samý něco. Takže když to teďko, dejme tomu pět lidí, kteří to potom budou jako koordinovat mezi sebou, asi zřejmě musí být jeden taky ten hlavní, to s tím souhlasím, zase pět hlavních vedoucích taky nejde, že jo. Ale ten jeden, který by řídil teda tuto skupinu, mě přijde, že je to spravedlivý, aby to bylo z každé strany
tady někdo prostě už snad byli i namžený, že jo. A pak zvoláme, nebo zvoláte, že těch 25, 30, nebo každý tam může nanominovat svých řad lidí, které určí, že jo, odborníky na dané problematiky. Tak mně přijde, že to už teda má nějakou strukturu. Když teďko zase se dělá 30 lidí, tak zase budeme tam vyskutečnit. Jenom technická. Nejprve se udělala ta pracovní skupina. A další krok byl to, že se z toho udělala už nějaká řídící skupina. Nebylo to obráceně, že my teď chceme dělat nějakou širší pracovní skupinu, tak to není. Takže je moc široká ta základní. Ne, to je ale zatím vůbec nepracuje, zatím se nic nestalo. A já bych ještě k tomu řekla technickou, tak jak jsme třeba měli to pracovní zasedání o té náplatce, já jsem přišla o chvilku později a na závěr jsem byla úplně zděšená, že na tom začátku nenapadlo teda lidi z vedení města, kteří nás pozvali, aby to mělo nějakou strukturu a nějak se to řídilo. Já se domnívám, těch asi 20 lidí, kterých nás je v té pracovní skupině ke strategickému plánu, že mnozí jsou zkušení a prošli různými typy jednání a projektů a že určitě tam bych se předem neobávala toho, že ti lidé nebudou umět nějak postupovat a domlouvat se. Já bych to nepředjímala, ta negativa. Já bych udělala to, abychom opravdu začali pracovat, to je, ta skupina se sešla, ti lidé se poznali a z toho se vygenerují nějaké přístupy. Takhle pořád budeme mluvit jakoby dvě názorové části, ale třeba si potom opravdu někteří z nás se uklidní a už nebudou nervózní, že to nepůjde a uvidí, že to funguje. Protože takhle týmově se zpracovává strašně moc dětí a jde to. Jo, jako neobávala bych se toho zbytečně. Já nevím, ale čeho se obáváte, když bude rozkrajovat. Já hovořím k vám, že vy se obáváte. Já se neobávám. Já jsem člen rady a přijal jsem nějaké rozhodnutí, tak ho musím podporovat, ale mě nečekejte změnu stanoviska, ani náhodou. My jsme sledovali zastupitelstvo ne za celé město a v těch strategických a zásadních věcech je rada města samozřejmě jenom tou rukou, která vykonává. A tohle to je přesně ten případ, na který tahle ty moje předchozí věty pasují. Potom to je. Já si myslím, že teďko ten klíčový okamžik, že bude ta skupina 3. listopadu, že se sejde ta skupina. Já se bojím, že teď jsme tady tak zašpikalovaní, že se nehneme, že se nehneme z města, že tohle je usnesení, se stejně neschválí. Já teď budu ten, takhle to budu vizionář, že to takhle tenhle ten okamžik prostě dopadne. Pojďme se sejít, řídit realizační tým, což je ta malá skupina, potom teda, ať se rychle stanoví i nějaký termín té široké skupiny, a podražme se od toho a pak se tady k tomu vrátíme a tenhle ten bod mějme na další zastupitelství. Já k tomu ještě zajímavé, co bych měla jiný návrh. Když už byl stanoven nějaký termín, toho 4. listopadu, myslím si, že by ten postup měl být takový, a teda ještě se vrátím. Strategický plán se odsouhlasilo zastupitelstvo, následně se rozhodlo pro pracovní skupinu a následně ta pracovní skupina by se měla sejít. Myslím si, že tohle by měly být ty tři kroky. Proto toho 4. listopadu si myslím, že by bylo vhodné, aby se sešla ta širší pracovní skupina a setkala se ideálně za přítomnosti zpracovatele nebo někoho od zpracovatele, kdo by mohl tu skupinu jí dodat nějaké konkrétní informace. A teprve poté se rozhodnou, zda bude mít jednoho koordinátora nebo zda je potřeba mít tu řídící skupinu 5 členů. Pokud to strategický plán navrhlo zastupitelstvo a ty další kroky zase byly na zastupitelstvo, nevím, proč teď budeme do toho vkládat mezikrok na jiné úrovni, že rada města vytvoří další skupinu, která pojede, prostě bude dělat zkoušku vlastně jakoby předtím, než se sejde ta skupina. Pokud se ta pracovní skupina širší, shodne na tom, že je vhodné tuto uší 5členou, pak nepřijde, pak OK a můžeme udělat toto členění.
Tak prosím vás, formulujte návrhy usnesení. A můžu se ještě přijít? Vy máte tu představu, že teda tam je asi 25 hodin, nebo 20, nevím, 20 hodin. Tak to se chce zeptat na té širší skupině, vy předpokládáte, že byste hlasovalo, kdo to bude ten hlavní koordinátor, nebo tahle ta skupina bude mít tu pravomoc si to rozhodnout? Jo, mluví se. Musíme se domluvit, ano. Je tam většina zastupitelů, vlastně to je prostě... Je to přeci stejný, jako když tady sedíme dneska. Tak se sedneme jindy a budeme se hádat stejně jako dneska. Tam jsou ale i lidi, kteří nejsou členy zastupitelů, tak jim vám tam té skupině, jestli jsou tam vyšená. Prosím vás, pokud... Jestli je nějaký protinávrh, proti tomu návrhu, co je zde zveden, tak ho prosím formulujte. To nebyl protinávrh, to bylo v podstatě jenom jakoby upravení toho rozhodnutí, které ale učinila rada města, která chtěla svolat tu řídící skupinu. Já si myslím, že by bylo opravdu vhodné, aby se šla nežít tahle ta širší pracovní skupina, kterou ustanovilo zastupitelstvo, pro kterou se zastupitelstvo rozhodlo. A ta skupina by měla dál nějakým způsobem s tím dál postupovat. Já si teda domnívám, že tu skupinu nemenovalo zastupitelstvo. Teda zastupitelstvo se rozhodlo, že by zde... Takové skupině dáte rozhodovací pravomoc? Nedává mi žádnou rozhodovací pravomoc. Vybírat si svým zastupitelem. Nebo svým zástupcem. A svého koordinátora. Je pravděpodobné, že to bude člověk zase ze zastupitelstva a nejlepší. Dobře, tak budete podporovat nějaký někdo. Diskuzi už jsme skončili. Prosím, mohl pomoci proti návrhu, jestliže nějaký je. Tak v tom případě, když není žádný protinávrh, dávám hlasovat po usnesení číslo 14. Pomenu se z roku 2015. Nebudu to číst, protože žádný. Prosím. Protože jsme neuzavřeli tu kapitolu, kdo jsou členové pracovní skupiny. No, tak jestli, to zavrněte. No, tak to navrněte. No, tak mělo by tam být těch 20, co jsou to usnesení rady, z toho druhého, co je našla někde, plus teda... Jste předkázaný, být konečné, protože jsem tady zmínila by tři osoby, které přihlásily a nebyly zařazeny. Proto vám lze zařadit. Jsme dávali celý výčet těch jmen. A zastupitelstvo žádnou skupinu zatím nezřizovalo. Ano, takže to je to, že to takže to je to, že jsme tam byli na takže by tam stačilo napsat. Teď je tady usnesení něco, který bude doplněn jména plus 3 a k tomu my se budeme vyjadřovat, jestliže nebude nějaký další protinávrh. Já bych teda ale opravdu se ráda konkrétně zeptala k těm jednotlivým odnáškám, jestli s tím máte nějaký problém. A pokud by s tím byl nějaký zásadní problém, byli bychom rádi bychom to usnesení upravili v tom smyslu, aby jsme došli k nějakému konsenzu. Já s jednotlivým bodům nemám problém. Já mám problém ke způsobu jejich zadávání a jejich realizace toho záměru. Nemám jednotlivým bodům, nemám v podstatě žádný problém. Já mám problém s tím, že by, já si myslím, že nejsprávnější postup by měl být, že se skutečně tady shodneme na skupině zastupitelů, kteří budou řídit ten proces a který si potom dál všechno tady ve své kompetenci určí. A dají to prostě zastupitelství, že to už to budou dělat takto. To znamená, že se podle mě sejde 3, 5členná skupina, 20členná a
ale já to nechci, to bych byl proti tomu, co řekla rada, že, ale že prostě si ten postup si bude řídit ta skupina sama, do toho nebude někdo zasahovat. No, bude všichni právě, bude tlačit i příčlená, nebude být. To říkáme potom, zapomeňme. Ale to bychom nechali na skupině nebo ty příčlené. Ne, to musí být. 23 dní přeci to vidíte, jak to probíhá i ty lidi. To se nikde nedalo, když tam budeme, si budeme všichni. To prostě nikam nepovede, já chci, aby to nikam nebylo. To je prosím úplně jiná, to jde o tom, jakým stylem se to řídí a jak jsou připraveny podklady. A pak uvidíte třeba skutečně opravdu o tom, co je. A o tom my se tady střetáváme i na jiných věcech. O stylu řízení a o přípravě podkladů. Dobře, tak dobře. V tom návrhu usnesení, potom návrhová komise doplní všechny členy podle vašeho seznamu. Prosím o hlasování. Potom je to určitě já bych to opravdu, pokud můžu, můžeme jednoduše rychle přečíst větu a říct ano. Ne, já nechci teď konce, jsme o tom hlasovali, nicméně bychom se tam měli vyjádřit. Nebudem si pro diskuze, to je diskuze. To je diskuze uzavřená. Takže z toho chápu, že s tím nemá někdo problém, je to tak? Nebo nějaký bod vám? Pane Okamžáda, nemáte s jednotlivým bodem problém žádný konkrétní, ale nepodpoříte to. Ne? Kdo souhlasí, aby tady do toho odměna ve skupině výši 0? Tak kdo souhlasí s návrhem toho usnesení, tak jak je uvedeno, s doplněním o členy, kteří uvedou tady kolegové? Kdo je pro? Prosím o hlasování. Já to přečtu znovu celým stránkům. Usnesení číslo 14/6 2015 6. zasedání zastupitelstva města Ryčice na Vrchnou Konavách dne 20.10. ZM schvaluje statut pracovní skupiny pro strategický plán jako orgánu odpovědného zastupitelstva města. Složení pracovní skupiny pro přípravu strategického plánu rozvoje města Ryčice obsazení. Podle usnesení rady města číslo 3/23 včetně architekta pana Martina Šimona Petra Česáka. Za další, práce na SPRM a činnosti pracovní skupiny probíhá v souladu s metodikou MMR a tvorbu plánu a rozvojových dokumentů v závorce programu rozvoje obcí. Další tečka se vypouští. ZTM pracovní skupiny odkládá zvolit se koordinátora. A to všechno bude jako až dokonce stejné, až to je co. Prosím o vaše soustředění hlasování. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování. A je nyní prostor na to zeptat se, v čem byl teda v tom úsledku, který konkrétní bod vám měl problém? Je dělal problém, ta druhá tečka složení pracovní skupiny. Já si myslím, že nemůžeme svolat 25 lidí a teď říkat, co chcete, nebo co budeme tady tohle co... A 20 člená skupina je v pořádku? To je v pořádku. A 20 lidí ale ne, já si myslím, že naší povinností je zajistit řádné řízení té skupiny. Ne, počkejte, pane Urbáku, je 20 člená skupina v pořádku a 23 člená není? Ne, může jich být klidně 30. Ne, ale mě to jde o to, ten postup, ta pracovní skupina už je jmenovaná. Ale taky jmenovanou radu skupina lidí, tady zastupitel, která to má řídit, aby to někam vedlo. To je jiná pracovní skupina, my tady jsme
složení pracovní skupiny, kterou v podstatě už jmenovala rada města, nicméně rozšířila o ty tři jména. Takže s tím jste měl, já jsem předpokládala, že s tím jste neměl problém, když to schválil. Já jsem neviděl, já po těch třech lidech jsem měl vůbec. Takže tak rada města na příštím jednání může doplnit. Může doplnit ty tři. Dobře, tak v tom případě s tím letím jste teda neměl problém. Ne. Ale mám problém v to, ale už je, víte, co pokřikáme si proti, jsme to vyčíste, to pojďme k dalšímu bodu. Jenom ty je poslední tady ten dodán, že už obec podala tu registraci do té aplikace pro. A můžeme ji dostat dispozici, jsme to tam mohli do toho koukat? Teď je to podaný dneska, to vás nedostat, prosím, já to ještě nemůžu. Dobře. A je, omlouvám se, ale ještě se teda pokusím zeptat pana Peníška, s čím jste, s kterým je to odrážky, jste měl by problém? Já vím, že tak občas bych vás řekl, tady to ptání, já to mám moc rád, to ptání, protože mě to opravdu jenom zajímá. Já jsem zastáncem řízení typ pětičlenej, pětičlenej, to tady je, zvolíte si to koordinátora jako jednoho člověka. Tak byste to mínili, je to tak. Dobře, to teď rozhodnilo. Vy jste to teď tak rozhodnilo, ale já bych tady z toho, jak to bylo napsané, vyplývá, že to je vojna člověka. Mohla by ty pět, ale už tam byla by se tam skupina, ne rada. Ty lidi mezi sebou by si to zvolili, těch pět, nebo jednoho, nebo tři. Těch 23 lidí by si to zvolilo sami. Dajte to, to já vám řekl, že zvolíte, aby na vědě, vy se to bylo zvolit, ta skupina, ta úplně s tom tím zastupitelstvím bude zvolovat celého toho produktu, který se jednoduje. Kolik nás? Polovina.